Ty máš ale dobrou figuru, to jsem si hnedka zkontroloval na začátku, když jsi přišel, takže se určitě musíš udržovat jiným způsobem, než jenom jednou za týden mistrák, který se navíc teď v době té koronavirové fotbalové pauzy nehraje. Tak jak se udržíš? Když běhat, fitko? Je pravda, chodím, teďka jsem, musím to přiznat, teďka jsem dal 7 kg dolů, teďka mám, já to klidně řeknu, já nejsem žena, teďka vážím 90 kg, jsem s tím absolutně spokojený. Samozřejmě upravil jsem nějakou stravu, už nejím od určitý hodiny, samozřejmě v hejbu se, chodím ještě si zatrénovat, jsem tam i s mým synem do hostivaře, protože můj syn je v hostivaři teďko, takže pořád nějakým způsobem se udržuji. A k čemu tě, co tě k tomu vedlo takhle se pustit do té diety, nebo už jsi cítil trošku jako nafoukle, jo? Tak diety, to není jakoby dieta, já jsem to akorát trošku upravil, není to nějaká ortodoxní věc, že bych vyloženě hlpěl na hodinách a na tom, co vyloženě jím, nebo takhle nepřejídám se. A těch 97 kilo už bylo až moc a byl jsem už takový jakoby oteklý, ale hlavně, a to ty možná víš sám, mě všechno bolelo, mě bolely kolena, kotníky, kyčle a teď, jak jsem tu váhu dal krásně dolů, tak všechno odeznělo a prakticky nic mě nebolí. Kolik byla vlastně tvoje závodní váha, když jsi hrál ještě, dejme tomu, Premier League? Když jsem hrál Premier League, to bylo, tak já to jenom, abych to upřesnil, jo, to byla regresní věc, já jsem měl 78 kilo, pak jsem šel do Anglie, v Itálii teda, pak jsem šel do Anglie a měl jsem 78 kilo a koukali na mě, já tam byl jak papírek, střízlík. Tak jsem musel přibrat nějaký kilo samozřejmě, no a tam jsem měl svoji 83. 83, 5 kilo si musel nabrat v Premier League, musel aby si se přizpůsobil té tvrdosti tamní soutěži. Přesně tak. Takže rozdíl mezi italskou sérií A a červenýma Janovicema je zhruba 20 kilo. 20 kilo, ano. 78 a 97 si teďka měl. A já si říkám, že když jsem to porovnám, tak jsem si říkal, tak já musel být asi průhledný, protože to není možný 20 kilo. Dokážeš si mě představit, že bych dal 20 kilo ještě dolů? Jako. To je právě, že už teď seš, vypadáš hubeně. Právě. A to není teda 20, teď je to 13, dejme to. Jasně, no, ale dalších třeba ještě bych musel sundat třeba 13 kilo, jo, takže to je. Ale teďka mě napadá ještě, když se otřeme trošičku o ten tvůj pobyt ve vězení, který jsi absolvoval, tam se hodně říká, že se třeba cvičí a tak jestli jsi nenabral díky tomu i víc svalových hmoty. Tam jsme taky hodně cvičili, samozřejmě v rámci možností, tam posilovny žádný nejsou. Takže musíš vlastní váhou. Vlastní váhou používáš dalšího mukla k tomu k té zátěži a máš tam židle, stoly. Takže si to jenom představil, ti vleze na záda. To si dokáže, přesně tak, no, jsou to takový, až já jsem poprvé začal s něma tak to bylo něco příšerného. Říkám, to nejde přeci udělat, nebo vysadíš dveře ze záchodu a prostě uděláš takovou páku a zvedáš. Jo, prostě jsou takové vychytávky, které oni mají naučený a to mi strašně pomohlo, ale hlavně, jak říkáš, z vlastní váhou. Tak to mě zaujalo. Já jsem si myslel z těch filmů, jak to znám, že tam jsou takový ty fitka, takový ty typický vězeňský ocelový fitka, takový ty oldschoolový. Ale to jsem si myslel taky, na filmy už od té doby nekoukám, co se týká vězení, taky jsem měl nějaký představy, ale pak realita je úplně jiná. Úplně jiný, jo, je to.